Ahoj, děti! Na straně 53 jsme se propočítali ke čtvrtému cvičení. Přečteme si společně zadání: Počítej a doplň tabulku. A tady bychom si měli něco připomenout: sčítanec, sčítanec součet, menšenec, menšitel rozdíl. Tak, kde půjde o sčítání a kde půjde o odčítání? Napovězte mi, prosím. Je to jednoduché, že součet, tak tam slyším sčítání. Ano, máte pravdu. No a jaký příklad si mohu, když tady mám zapsáno sčítanec 72, sčítanec 6, 6 představit? Tak, sčítanec, ten první, 72. Říkali jste, že je to sčítání, máte pravdu. Plus ten druhý sčítanec. 6 rovná se, no a to, co hledáme, je výsledek toho sčítání součet. Výborně, tak to jsme si připomněli sčítání, no a to druhé, no tak to musí být odčítání. A jak to je tam? První číslo nazýváme menšenec, takže tady to bude 77 je to odčítání, takže mínus menšitel, což je 6, no a výsledek, to je rozdíl, nazýváme rozdíl a ten máte vypočítat. Rozumíte? Výborně, takže dejte se do práce a za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji, hotovo. Takže řešení. Nejdříve tabulka, kde šlo o sčítání. Takže 72 plus 6 rovná se 78, 83 plus 4 rovná se 87, 16 plus 3 rovná se 19, 86 plus 3 89 a 96 plus 3 rovná se 99. V druhé tabulce šlo o odčítání. Kontrola 77 minus 6 rovná se 71, 69 minus 8 rovná se 61, 14 minus 2 rovná se 12, 64 minus 2 rovná se 62, 74 minus 2 rovná se 72. Máte? Výborně. A mě teďka napadá, máte dvě čísla, třeba 75 a druhé číslo je 3. Prosím vás. Řekněte mě, jaký je součet těchto čísel? Mhm, takže součet, jde o sčítání. A už slyším první výsledek. Ano, takže to je 78. A jaký je rozdíl těchto čísel? Mhm, odčítáte od většího menší. 75 minus 3 rovná se 72. Fajn. Taková hra, řekněte dvě čísla a zjišťujte, jestli někdo ví, jaký je jejich součet nebo rozdíl.